Takže vážení, my jsme vylezli dneska s Tereskou na první motocyklový výlet. A vyrazili jsme na tuhle tu krásnou rozhlednu. Tereska je motorkářská začátečnice. A tak si postupně zvyká teprve na útrapy motorkářů. Dneska má na sobě poprvé novou helmu, takže se jí musí vytlačit pěkně podle hlavy, aby se jí formátovala. No a my jsme dneska vyrazili sem. Tedy jak se ti jelo? Jo, dobrý. Ale jsou to nervy, víš, je to peklo v té helmě. Ale ještě, že dneska není takový velký teplo, protože to bychom... My jsme někde tady, ne? My jsme... Tady, zde se nacházíte. Takže my jsme na rozhledně Bojka. No a takhle je vidět krásně na Nasavrky. Aha, my jsme jeli v boci, A odkud jsme jeli? Odsud. A tady, ne? No, na Heřmaňák, ano. A prostě až... Lápenej podol. Až blablabla, bla, bla, no. Až sem prostě a jo. Až sem. A až sem. No. Je to tak? Tam když tak hřeben. No a jdem se podívat nahoru, co nás čeká. Počkej, já se tam ještě skočím. Je v takový ty... Tereska si běží pro hřeben, protože je to přeci jenom kočka a potřebuje být prostě pořád in. Tak já pokračuju dál. Tě, zapomněl jsem počítat schody, no. Ale tohle to se tady přede mnou otevřelo. Dneska teda nemáme na počasí zrovna moc pěknej. Je docela vzadu za Tažínou. Ale tamhle je Nasavrtská věž, tam je Nasavrtská rozhledna. Tamhle je malinký odpočívadýlko. A kam se mě ztratila Tereska? Jo, Tereska je tamhle. Takže vážení, teď se podíváme dolů z kopce. To je schodů, ty brďo. Dupe tam nějaký koníček. A ten koníček je tady. Tamhle jsou Nasavrky. Tam, jak je ta věž, taková hnědá. Tak tam jsme byli, tam je to ten Strášov, nebo tak nějak, Strádov. A co pak nás, kdo pak nás tady všechno navístil? Hele, smutlisti z Plzeňská, Siberia, nějaký Němci. Defend Evropa. Aha. To jsou zajímavý nápisy na tom. No a já budu počítat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 schodů, pánové a dámy. To jsme se ani moc nezadejchali, viď? No. No a máme sebou krásnou. Jo, krásný banán máme, jasně. Vyšlo nám sluníčko. Ať mír vždy vládne na zemi. Ať mír vždy vládne na zemi. No a to je asi ve všech jazykách.
Pošleme babičce fotku. Jsem zvědavý, kdy teď pojede. Jo, tohle vyhoď. Tak. Co kdybych natáčela při jízdě? Až budeš trošku to, já jsem si to taky myslel, ale až budeš trošku jakoby se cítit bezpečně na tom sedadle, víš? Já se cítím bezpečně. Jo. To můžeme... Já vždycky, když na mě nekoukáš, tak dělám tohle. Jo. Nebo noha má tohle. Kam jsme se to dostali? Já to musím otočit, musíme jet po druhé silnici. Jo. Takže bacha. Hele, jak je vidět kruhy, jak to jo. Tak, otáčíme se. Ukáž, píš mi to. Ahoj, vyrážíme na rozhlednu Tereska, aby viděla Tereska, jak krásný místa jsou tady kolem nás v Železných horách. No a tohle je jedno ze zvláštních míst. To je nádhera. Dům panenek. Ty vogo. A jak to tady je pěkně udělaný s těma kamenama, víš? Podívej se, co tadyhle na těch kamenech je. No, tak to zkus. Jedna panenka větší než druhá, ty brdio. To můžeš i zblízka si pojď vyfotit tyhle ty. A jaký ho tady mají lva? Nevím. Tak to je perfektní. Tady je to úplná jeskyně.
Takže, co s lidi? Teď jsme akorát se ještě stavili na Vojtěchovský tyhle rozhledně. Tyhle. No a teď tam právě že jdem a pak po tomhle, tak se půjdem podívat na tu Terezčinu. Takže Vojtěchovská rozhledna. Je špičková. A zase máme takovou smůlu, že kolem dokola je vidět akorát horizont, pak všude samá mlha. Ty brdě ale mají tady i dobrou nabídku, takže my si můžeme něco koupit. Kornou, zmrzlinku, co si dáme? A tam má jen smetanovou zmrzlinu. To je jedno. Tak jo. Ještě se podíváme sem. Tak. Stulík. Tak jdeme nahoru. Jdeme. Je tady totální tma. Ale... Zatím je dobrý. Jdeme na hru. Tak to je, mám zavřít? Jo, chceš. Budeme za chvilku spát. Tak jo. Tak to je hustý. Ono se dá jít ještě na to. Fakt? To je první patra. Takže první patro a jdeme do dalšího. Jdeme do druhého patra. Takže toto je druhý patro. Kámo, tak to už je docela hodně. To práčí chytil. Jo, jo. Tak a jdem nahoru. Do posledního patra jdem teď, ne? Jo. Do třetího, takže... Oh my god. Tak to jsem zvědavá, jak to bude velký, hej. Tak, to je hustý. Tamhle máme motorky, víš? Aha. Kámo, tak to je výhled, počkej. Jo, já vím, že tam je to. Hele, tady je nějaký ten. Nějaký. Pardubické, Sněžka. A tady, tady ještě taky. No, a teď to takhle zvední. A vidíme tam prd, protože je dneska opar. Tak, jdem. Šumavá. Sice tady je dalekohled, ale jelikož jako dneska to není moc vidět, takže to je úplně blbý. A tady je pak tohle úplně poslední Brno. Takže super, a co se zatím? No, a teď se vám hlásíme o Terezčiny rozhledny. Konečně se Terezka dočkala a uvidí svoji rozhlednu. Cesta sem byla docela trnitá, protože jsme už dvě rozhledny navštívili. Udělalo se strašný teplo, takže se slíkáme. Že se slíkáme, že se udělalo strašný teplo. No a jdeme se... Já rozumím, měla, že to, že něco jiného. Ne. No a takhle to nás čeká.
Vystoupáme to nahoru tady nebo ne? Jo, akorát já jsem si jako teď sundala mikinu a nevím, kam ji mám dát, ale to je na... Tak si ji necháme tady na zábradlí a pak si ji vemem. Tady nádherně. Tak to je vejška. Takže jsme u třetího patra. Tamhle bylo druhý. Jsme u třetího, no. Třetího patra. A je to docela čtvrt vejška. Už nás čeká poslední. A tam třetího patra. Tak jsem pěkně udejchanej. Ale jsem nahoře. A Tereska jde za mnou. Kámo, tady nějaký pěkný. Tak jo, už jsme nahoře. A to vlastně je pěkná vejška. Proseč. Jo, a až se někdo z vás pojede, tak si nesmím tak koupit tohle. Tady, no. Tohle to je vlastně, tahle ta rozhledna se jmenuje úplně stejně jako ty, víš? Já vím, no. A tamhle je posed. A jo, a tamhle je taková malinká rozhlednička. To je nějaký huprdioli. Zbírat. Já mám teprve jenom dvě tyhle. Jo. Mám z veselého kopce, když jsme byli jako třetí. A dobrý, žijeme, ale naraz. Takže jdeme dolů. Takže jsme už skoro dole, tohle je čtvrtý patro. A jdeme teď do třetího, takže zatím co jsi. Rozhlednu a pak ještě s kamenem a kličkou, ale já jsem chtěla tohle, protože prostě, nevím, prostě se nelíbilo tohle. Moje video už má 4 minuty a skoro... A my jsme kde? To bych taky ráda věděla, akorát nevidím tady. Takovou... Tady. Rozhledna Tereska je tady. Čekej, a kde je to? Víš co? Nevím. To jsou Nový Hrady. No. Ale to jsou jiný tedy. Tady máme Krkonošovo. Byli jste někdy v Krkonošovu? Tak Krkonošovo je právě tady. Za chvilku vás provedu. Tak tohle to je Krkonošovo. Máme tady medvěda Brumlu, co si pochutnává na rybě. Tady to je krásný obrázek, veverka, jelen, takový domácí zákoutí, no a smějící se divočák a krásný výhled až někam do Tidýt. Všechno to namaloval. Je trojka v roce 2007. Pasecký ples. Takže jestli si sebou přivezete nějakýho pusta, tak tady si ho můžete opít.